Ahoj lidi, já vás zdravím u nového videa. A dneska, teď můžete vidět, co klikám, to bude online draft, a to z toho důvodu, že jsme ve finále, vlastně bude to draft, který jsme nestihli dohrát na streamu, nebo já jsem slíbil, že bude draft, ale chtěl jsem koukat potom na hokej na Švédsko, tak bohužel nebyl, no tak aspoň teďkon jsem si řekl, že vám to z toho ještě natočím. Momentálně máme hodně večerů, tak nemá se to pouštět. Takže zahrajeme si, uvidíme. Jak to bude na streamu, tak už to víte, jinak se stává docela solidní. Hnedka hodíme zase dolů Kasemira, dáme tam Salaha. A Sandra nahoru a dáme pryč Radu. Nevím, jak to správně vyskloňovat. Doufám, že hledání soupeře bude menší než u Nigérie. Jak už jste mohli vidět, já doufám, že jste už to video všichni viděli, pokud ne, tak určitě teď jděte a koukněte se na to, protože číp Nigérie, co předvádí, to je neskutečná jízda, to je opravdu neskutečná jízda. Takže kdo to ještě neviděl, tekon, hnedka, běžte se tam kouknout, děkuju moc. Polo Loco, založeno prosinec, pardon, 2013, vezmeme si naše brazilský drezy, naší novou kameru, se kterou jsme pořád stále ještě neprohráli, taky je před víkendovou ligou, protože jinak tak tu víkendovku. Odehraju něco málo, určitě neodehraju všechno, nic nebude na streamu, bohužel, vy to vlastně asi teď vidíte, já ani nevím, kdo vám tady to video vydat. Takže víkendovku nějaký zahraju, ale ještě nevím jak. Totti, Cristiano Ronaldo, Messi, Tots De Gea, Otamendi, Tots, Gareth Bale a na hrotu byl Pippo Inzaghi, nevím to určitě. Tak, co jenom udělat, je teda toto. Momo Salah, Sandro a jdeme se pokusit vyhrát ten draft. OK, Polo Loco, snad to neričkvitnem, snad to nebude naričkvit. Ano, na hru tu má teda Inzaghiho, jak jsem říkal. A Paulinho Inzaghi, no už to tady lítá. Aguero, do prostředka, ale hnedka ohrožení, což je dobrý. Výborně, Antonio. A Gero se nakonec sebral, posílá KDB. Takhle malinko chybělo. Messi. Ronaldo si hodně dobře nabíhá, ale ono to prošlo až na Inzaghiho, fantastický péťaček. Inzaghi to byl offside, ne? Nebyl, byl. Ale stejně tak, výborný péťaček, tady ten péťa. Hodně dobrý. Tak, Mohamed. Ten Sanchez nás k ničemu zatím nepustil. Všechno překazil, k ničemu nepustil. Pippo Inzaghi. Už je to 1-0. Teď už je to 1-0. Není to úplně nehratelný, je jakoby ten soupeř. Dá se porazit, si myslím, ale nesmíme hrát přes toho jeho Sancheze. Tak, Aguero. To je šance. Walker nás zastavil. Messi. Salah pravou, to jsem vůbec nechtěl. To byla škoda, ale ten Walker, jak se tam rychle zjevil. Já si bohužel nepamatuju, jakýho Walkera to má, ale jiný pace, to byl jiný pace, opravdu. Salah, dobře. Ještě to jde a zase Walker, co se dá dělat. Máme z toho aspoň roh, nemáme tam nikoho vysokýho. Ale na volej na Salaha dobrý, jako na volej na Salaha dobrý. Zkusíme nakrátko rozehrát, uvidíme, jak na to soupeř zareaguje. David De Gea, mohli jsme ho teď vidět. Eden, to už je špatný. Eden, tentokrát dobře. Salah, 1-1, Momo Salah, je to tam. Dobrá rána z dálky, výborná. Já vám říkám, už na streamu jsem to říkal, tady ten Salah je tisíckrát lepší než ten, který ho mám já. A on to čím dál tím víc dokazuje. Tam je zase ulice pro Inzaghiho. Vedle, ještě že tak.
Fernandinho, bojuj, výborně, výborně, výborně. Ale tam byl faul. Prosím, prosím, doufám, že jste viděli, jak tam vzal ty dva. Vzal tam Salaha zcela bez míče. A tady to pískne? Tak a poločas. Ale tak tady to mě fakt rozzuřilo, to mě naštvalo tohle. Tohle to teda ne, ty statistiky jsem mu přeskočil, ukaž mi to. Pololoko teda, že se nestydíš. Ten Sanchez. Co to je za kartu, prosím vás? To je jako normální karta, mi chcete říct. Bonucci. Výborně, výborně, Sandro. Zdvojený krásně. On jde hnedka do skuzu, protože on není podle mě vůbec dobrý, ten soupeř. Nevím, co on umí. Tak je nic. Ale vede 2-1. Vede 2-1. A já myslím, že jdu střídat, protože Eden už tam teda fakt nechci. Eden, díky, 95 rating, totálně nechápu. Měj se hezky. Borec. Nic vlastně, to vidíte, musíte vidět i na té kombinaci, že? Teda tak nahrávka, nahrávka a běží. To je vlastně to, co on hraje, to, co on asi bude umět. Bohužel mě to přes toho Sancheze nějak nevychází, no. Teď on to šlo dát na toho. Cristiano Ronaldo, De Gea. Poprvé za celou hru jsem ho uviděl použít pravý analog. Takže chválím, Paulinho, no, Fernandinho se nenechá svoulovat Messi. Naštěstí tentokrát zblokovaná střela. Ale toho meso je tam škoda na tom kraji. Tři jedna, jenom longshoty. Já vám říkám, borci, fakt říkám, tady ta prohra, tady ta je nezasloužená. Zkusíme to takhle. Ještě takhle, uvidíme, co Messi vyvede na kamku. Budeme doufat, že něco dobrýho, ale tady to se mi nelíbí. On bude sice lepší na ty střely, ale z toho, jak on hraje, prostě mi nepřijde vůbec dobrý. Bohužel, pravda je taková, no realita je taková, že s ním prohráváme. A ve fotbale to není o tom, kdo je lepší. To je prostě o tom, kdo dá góly. Červená, Gareth Bale, penalta. Fuh, to bylo pěkný, ne? To ušlo. Teď koní dát. Aguero. Penalty 91, jo? Nemá tady nikdo víc? Nemá tady nikdo víc. Aguero. Pojď to do té kapsy, jasný? Výborně, Gomez skočil na druhou, ber balón a jdem to vyhrát. Neber balón, OK, ale jojo, je to tam. Gól, který to může změnit, plus červená karta, 18 minut do konce, teď konce hodíme útočný a budeme doufat, že to nějak vybojujeme. Ale počkejte, my stejně když ten draft vyhrajeme, tak dostaneme horší peky, než kdybychom ho, než kdybychom někom prohráli. Tak a jdeme. Aguero, to je taková škoda. To je taková škoda. Messi. Pískni faul proti mě už. Ronaldo. Výborně, Vertonghen. A jedem. A jedem. A tady je úplně volný Salah. Salah, ty komu teče? Salah. Kam to běželo, borci?
ocelách. Roncek! Ty vole! Neskutečný zákrok, tady to byl neskutečný zákrok. Pojďme dát góla, pojďme dát góla. Ok, sypeme to do vápna. Sypeme to do vápna, bohužel. KDB nebyl si v offsideu, že ne? Byl si v offsideu, ty jsi vůl. Salahu, pojď. Výborně. Výborně. Vyboxovaný KDB. Fernandinho. Je to gól, Fernandinho! Neskutečnej tlak, 3-3, je to tam. Povedlo se a Fernandinho, krásný volej z první, to tady vzal. Ještě jsme trefili toho Ronalda, to bych se zbláznil. Tak, Aguero, nenech se dohnat. Aguero byl faulovaný, máme výhodu. On má park the bus, teď můžete vidět na minipapě, že má park the bus. Ten se tady strachuje. Ronaldo 4-3! Cristiano Ronaldo 4-3, je to tam, borci, je to tam. Právě teď jsme otočili tady ten zápas během 18 minut. Cristiano Ronaldo. Nádhera. No, park the bus se nevyplácí. Jakmile dáte park the bus, nebo teda u mě to tak platí, jakmile ho dám, tak soupeř má nehoráznej boost akcí, šancí, všechno mu vychází. Je konec, máme to doma, červená hodně pomohla, ta akce s tím Ronaldem hodně pomohla, Ronaldo jako přidající hráč, tak má MVP. Pololoko nakonec teda poražen, ty střely, přestřeli jsme ho, držení míče taky, takže dobrý, všechno spokojenost a teď jenom. Dej nám dva peky, prosím tě, dej nám dva peky, jej, dej nám dva peky, dej nám dva peky. Dalo nám to dva peky, dalo nám to dva peky. To se vyplatí. Takže první zlatý balíček, bereme zlatý balíček a pojďte, jako ty vole, hype. Hype ještě to s Cristiano Ronaldo tam je. Ne, to bych chtěl hodně moc. No to nezranda, ale hype board, ať je tam aspoň board. 1000 korunů, to je dobrý. Už je to 14 tisíc, už jenom 14 tisíc. To je minusu, už jenom nějakých 13 800 něco. Tak a teď, co je za promo balíčky? 125 kápek, jo. OK. Dej nám board. Je tam board. Počkejte, počkejte si. Švédsko, tak ne, škoda. Škoda, ale dobrý. Bejčmo nám padnul. Jo, jsme v plusu. Draft se vyplatil, hurá. Ještě Castro, Torres, Getze, Šaravi, Ibiševič. Jo, pohoda, pohoda, borci, jsem spokojený. Koukneme se na tohle týpka, jestli náhodou nejde třeba aspoň za 13 tisíc. Je počkejte, on je rychlý prodej, 13 500. A jak tak vypadá, tak o tohle z toho nemá opravdu nikdo zájem. Takže rovnou quick sell, ale jsme v plusu. My jsme z draftu udělali plus neskutečný. Lalaču, jestli se koukáš, 70 tisíc coinů. Jo, 70 tisíc. No nic, borci, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Neskutečně jsme to otočili. Děkuju moc všem, co se koukli. Pokud se vám video líbilo, už jsem to dát like. Kdo tady nemá odběr, budu moc rád za odběr. Takovým tam vypadá moje sestava. Ještě tak Lalaču a Bumiank je obchodovatelný. 6 zápasů, 8 gólů, dobrý, zatím jsem si spokojený. Tak jo, děkuji moc, že jste se koukli, určitě napřejmě dát like, v popisku je Facebooková fanpage, Twitch a Instagram, takže určitě followujte a dejte like na Facebookovou fanpage. Děkuji moc, mějte se hezky a zdar. Fucking legend is so great for my city. I'm the realest one that's repping. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I